Tak posloucháte Regina da Praha, ještě jednou hezký poslech přeje Petr Zajíček, je tady s vámi v Praze, mým dnešním hostem je reportážní fotografka Alžběta Jungrová. Já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den. Mnohokrát za svou práci oceněná, spolupracovala s předními českými denníky a evropskými agenturami a při svojí práci se dostává i do míst, kde není právě bezpečno. Alžběto, když jste takovou situaci vlastně zažila naposledy? Když naposledy to budou už dva roky, jako opravdu nebezpečnou. Bylo to v hranice Etiopie, Sudánu. A... My se dostaneme za chvilku k tomu, co vás vlastně přivedlo, k tomu stát se reportážní fotografkou a jezdit i do těchto nebezpečných míst a území. Ale teď možná od samého začátku to vezmu, vy jste začala fotografovat už jako malá a prý vám první fotoaparát tuším v pěti letech pořídila vaše babička. Sedmi let to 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 za, za vysvědčení v první třídě, velký vymodlený <hým> uh, ruský foťák v obchodním domě. maj tenkrát stál 103 korun 50. <hým> a babička, která vystudovala fotku na stejné škole, na který jsem potom vystudovala <hým> fotografii, já tak. Uh, mě vlastně k tomu celému navedla a tenhle foták mi pak koupila za vysvěcení. Hmm. Když zmiňuje vaši babičku, musím se také zeptat, nedá mi to vaším praděde... Už mířím. ano. Vaším pradědečkem je opravdu Ferdinand Peroutka? Mým pradědečkem je opravdu Ferdinand Peroutka. Takže cítíte se, že jdete aspoň tak trochu v jeho stopách? Tak určitě svým způsobem jako se držím nějakého zpravodajství nebo nějaký jako... Určitě on byl zaměřený hodně na polit, politologii, hmm. To je na, naopak u mě je úplně disciplína, který se snažím co nejvíc vyhnout, ale svým způsobem ano, je to novinařina. Řešila jste také nějak výroky prezidenta Zemana na adresu vašeho pradědečka? My řešíme výroky pana prezidenta. Ano. Moje máma za rodinu podává žalobu. A já myslím, že první nějaký stání bude na jaře. Takže to budeme zase sledovat. Vraťme se ale k vám. Vy jste fotografii vystudovala v roce 1996 a pracovala jste pro Mladou frontu dnes, ale potom jste se vypravila do zahraničí. Do Spojených států, do Mexika, také jste byla chvilku v Londýně. Domo vás to nebavilo? Tak v těch 20 člověk, jako všichni chceme poznávat svět a vidět. A my jsme vlastně ta generace, která tu revoluci zažila vlastně už docela pozdě. Hmm. Takže samozřejmě ve všech nás bylo to, že chceme ven a chceme vidět, jak to venku funguje. Já jsem to hrozně vděčná i kvůli jazykům, i kvůli zkušenostem. Já jsem v Londýně, jsem dělala asistentku, takže tam jsem se naučila spoustu věcí. Vlastně to byla nejlepší v té době, nejlepší škola vlastně pro všechno bylo jít ven, protože tady to furt ještě bylo angličtinová, učili přeučený ruštinářky a vše, jako bylo to ještě furt vlastně komunismus, takový jako hmm. doznívající. Takže určitě, určitě ty, ty zkušenosti zvenku byly hrozně důležitý pro mě tenkrát. Proč ta první volba, když jste se pracovně tedy vydala takhle do světa, padla právě na tyto země, Spojené státy, Mexiko? Tak Amerika byla pro nás, pro všechny úplně největší, jako wow, že mám, myslím, že tady tenkrát bylo to všichni nějak zkreslený představit. Já jsem teda měla štěstí a vlastně do, do New Yorku jsem se podívala hned těsně po revoluci, mm -hmm. protože moje pravabička, žena Fernanda Peroutky, žila ještě v té době v New Yorku a chtěla nás strašně vidět, protože vlastně mě spolu už nevlastní pravabička, abych teda uvedla přesně. Vlastně jsme jediná část té rodiny žijící, takže, takže my jsme letěli s bráchou hned jako v roce 90 vlastně, což mě bylo 12, 13 jako... Takže pro mě je ta Amerika úplně sejmula, že jo? To bylo prostě, já to myslím, papírnictví, že jo? jsem byla fakt dítě a pro mě byly pastelky a moře závátka a ty jsem tam já. Takže ten vztah asi v té Americe takovýhle jako vzniknul někdy hned v, té, v, té, v tom začátku angličtina, další věc bylo prostě. Hmm. Já v těch 20 nebo 21 jsem víceméně skoro nemluvila anglicky, to bylo furt jako, já jsem studovala ruštinu na základce, že jo, takže angličtinu na střední takovou vrazvážení, takže pro mě to byl hrozný impuls, jako by naučit se. Takže ten pobyt potom, když už jste byla dospělá, ten pracovní pobyt vlastně v těch Spojených státech, přinesl vám to, co jste od něho očekávala? Uh, jo, vlastně, jako některý, jako člověk se musí zpětně smát, jako ve 20, to úplně jinak spoustu věcí bych asi udělala, jinak spoustu věcí už bych vůbec nedala, ale, ale určitě, určitě mi to přineslo strašně věcí potom do budoucna. Na Regina da Praha s vámi v Praze. Petr Zajíček u mikrofonu a mým dnešním hostem je reportážní fotografka Alžběta Jungrová. My jsme si povídali před malou chvíli o tom, jak jste pracovně vlastně už poprvé vycestovala do světa, do Spojených států, do Mexika, také jste byla chvilku v Londýně a zpátky domů vás dostali až povodně v roce 2002. Je to pravda? Je to pravda. Já jsem se vlastně tenkrát rozhodovala, jestli zůstanu v Londýně jako asistentka, teda ne úplně jako fotografka, takže pak jsem přijela na prázdniny na měsíc domů, začaly povodně, já jsem začala znovu fotit jako sama za sebe vlastně a jiná. To, já jsem tam dělala komerci, tak vlastně tohle je dokument, a dostala jsem hned nabídku na práci, takže jsem zůstala v Praze, jenom jsem se nevrátila. Hmm. Začal jste pracovat potom pro hospodářské noviny, později to byly Lidovky i vydavatelství Vltava Labepress. Já to všechno říkám proto, že mě zajímalo, co vás vždycky přinutilo změnit zaměstnavatele. Byla to vždycky nějaká lepší <laughs> nabídka? Přesně tak. Tam I v těch novinách vlastně jsou určitý levly, na kterých ten fotograf pracuje, takže když vám. Po denníku hospodářských novin nabídnou, magazín lidových novin, tak hmm. samozřejmě je to výzva a je to postup, takže jenom prostě snaha sná se propracovat dál. A není to jenom o penězích, není to jenom o finanční nabídce, a ale je, je to. rozhodně reportáž a dokument není, není o, penězích. o penězích nikde. <laughs> <laughs> uh, vy jste vlastně jako fotografka. A to je taky věc, kterou asi ne každý ví v pracovním poměru, anebo jste na volné noze. Jak to u vás ve vaší profesie? Já jsem za ty poslední dva roky, co jsme na začátku nezmiňovali, to hodně změnila. Vlastně rozhodla jsem se, že přestanu jezdit víceméně a zaměřím se spíš na dlouhodobé projekty, na časozběrné dokumenty, na věci doma. Což samozřejmě ono je to, jako ty věci jdou po sobě nějak, jako člověk se dopracuje někam, pak tu chvíli dělá a pak zase jako by chce se posunout vlastně jako pracovně dál. Já jsem osm let teď jezdila uh, po různých jako zemích a je to, je to skvělé, ale i to se stane časem pro člověka rutinou a vlastně zjišťuje, že je strašně omezený tím časem, který vlastně na tom místě uh, stráví a že ty tři týdny na to udělat dobrý dokument, jako sice samozřejmě je to nadstandard na český, jako by třeba noviny, co mm -hmm. se ale potom eh, nejde to do hloubky a jsou to mentality lidi a kultury, kterým nerozumím, takže jenom než si s těma lidma člověk jako by sedne, tak to trvá. Tudíž teď jako jsem došla k tomu, že vlastně se mi nejlíp pracuje doma, protože tady těm lidem rozumím, dokážu se k ním dostat mnohem vlastně blíž než, než kdekoliv jinde a ten čas tady na to mám a můžu na tom projektu pracovat rok, dva a můžu to dělat. Tudíž vlastně bych chtěla být víc doma, začala jsem víc, zase jsem se vrátila zpátky k té komerční fotce, kterou vlastně pak člověk dojde k tomu, že je jednodušší se tím živit a má víc toho prostoru na to dělat vlastní projekty, vytvářet vlastní věci. A taky je to. Uh, Došla jsem asi do věku, kdy už vlastně mi nestačí ty věci jenom zaznamenávat, ale chci je sama vytvářet a sama něco říkat za sebe, takže to je vlastně jako, jako posun v té práci. Takže abychom jenom ještě se vrátili k té otázce, jste v pracovním poměru anebo na volné noze? Já jsem, <laughs> jsem na volné noze. Jste na volné noze momentálně. Na Regina da Praha s vámi v Praze, hostem ve studiu je reportážní fotografka Alžběta Jungrová. My jsme zatím hovořili jenom o pobytech v zahraničí na poměrně bezpečných místech. Kdy jste se tedy rozhodla, Poprvé naštívit ta méně bezpečná. To přišlo z prací, nebylo to úplně moje rozhodnutí, že bych se řekla, vávo, a teď pojedu někam, kde po mně budou střílet. Přišlo, to já jsem měla fotit v roce 2000, myslím, že os, 6, 8, nevím. Pár vol, let zpátky, volby vol, vol, vol v Pakistánu. A byl to ten rok, kdy zastřelili vo Vánocích Benazír Butovou, tudíž hmm. já už jsem měla výzum do Pakistánu a tam vznikly nějaký nepokoje, takže vlastně první na ráně, kdo byl koho poslat, jsem byla já, protože jsem měla ten pas tím výzem. No a pak vlastně jsem zůstala vyset, jako tam byly tři, čtyři dny nepokoje v Islamabadu, pak přišlo konec a teď já jsem volala vlastně do, do, do té redakce a říkala jsem, no a co teď jako mám dělat a oni hmm. říkali, počkej voleb a ty byly za šest týdnů posunutý, tudíž mě představa, že jako budu šest týdnů sedět v Islamabadu na hotelu, tak jsem říkala, no najdu něco, co se tady dá fotit. A takhle vlastně vznikla ta reportáž překupníci afgánsko pakistánské hranice, což teda v zpětně, když já se na to podívám, tak jsem byla úplně blbá, ale, ale prostě to klaplo, měla jsem strašný štěstí, dostala jsem se tam a to vlastně odstartovalo potom celou tu kariéru těchto těch jako nebezpečných cest. Blbá tě myslíte, jako že si dneska říkáte, že jste do toho vůbec že jste vůbec přežila, že jste měla obrovskou kliku? Že mě to vůbec napadlo, jako, protože jako, to bylo, já jsem tam tenkrát seděla někde v Islavabáru s nějakýma dalšíma jako kolegama a já jsem říkala, hele, to je jako skvělá story. A ty by mě všichni nějak koukali a říkali, no ty se zbláznila. Že? Říká, pojďte, uděláme story o překupnících Drocha Nikdo samozřejmě nic nechtěl, všichni měli dostatek rozumu a asi zkušeností, když to, jak jsem byla takže pak jsem tam chodila někde po pešaváru a říkala jsem dobrý den a prosím vás, nevíte, jak bych se dostala do kmenovýho území. <laughs> Takže opravdu to bylo jako hodně bizarní, teď trošku přeháním. Ale, ale pak jsem prostě měla štěstí na lidi, na, na, na jako vlastně to celé šlo samo. A... Hmm a dopadlo to takhle jako dobře, takže blbá, protože jsem se vrhla do něčeho, do čeho by se normální soudný člověk. Já o pár let později bych už taky to neudělala, když člověk začne chápat, jak ty věci fungují a co všechno se musí dělat, aby člověk mohl takovouhle cestu podstoupit takže musí mít opravdu to zázemí a někoho z těch lokálních lidí tam pak který mu řekne vůbec, co všechno zase potřebuje. Ta produkce u těchto těch cest je obrovská. Ta větší část je vlastně připravit tu cestu tak, aby pro toho člověka byla bezpečná, aby, aby to jako fungovalo což já jsem na začátku vůbec netušila, myslela jsem, že prostě takhle se to dělá. Hmm. Když jsme u toho, a vy se setkáváte samozřejmě se svými i zahraničními kolegy, kteří tu, tu práci dělají i 20 let, možná někteří i díl, co jste poznala takhle u nich? Je to pro ně jenom práce? Je to mít tu nejlepší fotku jako reportážní fotograf? A nebo u těch mužů třeba? Je to i určitý adrenalin, že se tu práci vybrali? tak určitě je to adrenalin je to, je to styl života jo to, to, vlastně, on se na to člověk jakoby hrozně lehce zvykne a hrozně těžko se vrací pak zpátky hmm. do, do normálního života pokud žijete 8 měsíců nebo 9 měsíců z roku na místech kde se furt něco děje na nějaké jako vlně toho že jste u toho a pak se člověk má vrátit jako do svého rodného města a tam fotit produkty v ateliéru, tak jako máte pocit, že ten život pak je prázdný. Ono je to, jako je to návykový svým způsobem, nebo jak velké vybočení, protože vždycky na té hranice toho, jak vy, kdy si uvědomujete tu smrtelnost, máte největší pocit, že žijete. Tudíž jako chápu, že pro spoustu lidí i spoustu lidí neskončí, spoustu lidí se zblázní, spoustu lidí se upije, jako je ta práce, je v svým způsobem, spoustu lidí někde zastřelí, jako hmm. není to, není to, ale tohle je prostě v každém podle mě nastavený, jako jinak. Spoustu lidí to určitě dělá pro peníze, spoustu lidí to dělá pro ty fotky, no to nejde soudit asi plošně. Posloucháte Regina da Praha, u mikrofonu je Petr Zajíček, pořád s vámi v Praze a mým hostem je reportážní fotografka Alžběta Jungrová. Alžběto, nelitovala jste někdy? Respektive Neřekla jste si, v nějaké situaci, tak jsem sem opravdu jezdit neměla? Ne, tohle si člověk řekne většinou až zpětně. Uh, ono to je přesně. Já mám i většinou jako ten stres je před tou cestou, ale jakmile se ty věci začnou dít, nebo už je člověk v tom, tak vlastně je. Nebo v mém případě, já jedu na nějakou jako setrvačnost a jedu, protože vím jsem hodně tvrdohlavá hmm. vlastně. Takže pak na tom místě člověk si to strašně málo vlastně uvědomuje, i když se ty věci dějou, tak je to vlastně nějaký put jako na to, jak se člověk má zachovat, přežít, nafotit a odjet. A ono i to tělo drží Já jsem říkala, já většinou mě prostě už po cestě zpátky v letadle začne přesně bejt špatně, něco, začne být nemocná, ale to vlastně ten člověk drží pohromadě jako hmm. na, na, na tom, přesně na tom adrenalinu na všech těch věcech a že ví, že musí prostě. Ano. Takže většinou je to až zpětně, až když sedím u toho počítače a edituju ty fotky a koukám na to a říkám si úplně, jako tady jsem vážně byla. Jako. A teď vlastně to je, ten mozek v tomhle je hrozně jako milosrdný, vlastně, že to je jako když se vrátíte z dovolený a za týden máte pocit, že jste vůbec nikde nebyl, tak tady to funguje ještě mnohem rychleji. S čím větší extrém podle mě člověk prožije, tím jako rychleji ten mozek vlastně to je. Takže já teď, když edituju 8 let staré věci, tak bych skoro nevěřila, že jsou moje. Vy jste prý zažila i to, že po vás jako po reportážní novinářce stříleli. No, párkrát se to stalo v pásmu Gazy, pak se to stalo mezi v tom kmenovým území, jako přímo po mně, kdyby asi se rozhodli, že mě zastřeli, tak mě zastřelej. Jako... To jste právě říkala, já jsem se podíval na talk show Honzi Krause a tam se to říkala, ale právě s tím dovědkem jste říkala, kdyby mě chtěli zastřelit, tak se určitě trefí, že to bylo spíš jenom jako varování. Varování, no, určitě v tom kmenovém území to bylo varování, tam to by, jako by bylo to, jsem tam by, se vyprávila tu scénu, kdy jsem se musela otočit a dojít k tomu autu vlastně, což by byla jeden z nejhorších momentů mého života, protože člověk, když nevidí, tak je to, ještě ta představivost je mnohem horší, že? Hmm. takže těch 100 metrů e, kautu bylo fakt jako, e, a já jsem byla přesvědčená, že prostě jako nás zastřelej oba i s tím průvodcem. Pak v Pásmu Gazi jsem zažila je fakt takový to přestřelky, kdy, kdy, kdy vlastně čo, střílí jedna strana po druhý, tak to jako člověk se uhlídá, nebo pokud ti neběhne do, do, do něčeho a snaží se i u toho přemýšlet, tak většinou to jde. Takže jo, i tyhle momenty jsem zažila. Já připomenu ještě historku s vaším zahraničním kolegou, který vám plýv v pásmu gazy půjčil vestu, ale pak i po vás chtěl zpátky. Víš, já se z ní udělala živou Proč? legendu. Jako, <laughs> v čem byl jenom problém? Je to, je to to nepředvídatelnost toho chování, podle mě, v těch stresových situacích, který prostě nikdy nikdo neodhadneme až do momentu. Nedá se to natrénovat ani naučit. A vlastně až do momentu, kdy se ty věci dějí, a on, pro ně to byla jeho první cesta do takovéhle hmm. oblasti, byl to píšící. A takže chápu, že jako člověk pod tím tlakem zareaguje třeba občas úplně jako jinak, nebo vůbec nepřemýšlí vlastně a první věc. Takže on mi tu vestu nejdřív někdy ale Já jsem teda vyběhla někam tam do, to, do těch do terénu. Do terénu. A uh, on mi prostě v jednu chvíli, jsem, právě když jsem ležela, na mě leželi další tři lidi, neprůstřelná keramická vesta, 20-kilová, A teď mi zvoní telefon, což bylo palestinský číslo, tudíž vím, že to není jako Praha, mm -hmm. pojď na Mejdan, ale že to bude jako asi něco jako vážního. Takže jsem zvedla ten telefon a on vlastně mi řekl, hele, my tady sedíme v autě, protože ty, oni nemusí, jako, že píšící stačí, když to vidí. My tady sedíme v autě a řešíme, co jako, jak já vysvětlím jako agentůře svý, že když tě zastřelej, že si měla na své mojí vestu. A já jsem mu říká, ježi. a teď já jsem, úplně, teď člověk tam leží. A vlastně tu chvíli jsem říkala, co mám jako teď dělat, mám říct jako time out. my si tady s holkama prohodíme hadry, jako, nebo... A on fakt jako trval na tom, že by to nevysvětlil v agentuře, takže já jsem běžela vrátit vlastně tu, což bylo největší riziko, který jsem podstoupila za ten den. A pak jsem na, večer právě na hotel jsem ho chytla a říkám, že jsi úplně zbláznil. Jako prostě ty, jako by, kdybych umřela, tak si tu vestu v té nemocnici prostě a nikomu nic nejsvětluješ. Jako, no ne, upřímně. Jako by, ale to je ta reakce vlastně v tom hmm. stresovém stresovém jako momentu. Jemu to taky samozřejmě potom došlo, že to je jako úplná blbost. Že jako každý reagujeme úplně jinak. Já jsem lidi jako pod stresem viděla přesně skákat v šipku do příkopu, jenom když někde bouchlo něco o kilometr dál, ale to prostě bohužel jako, nebo, máme každý v sobě nějak jako zakódovaný vlastně jak reagujeme. Posloucháte Regina da Praha, u mikrofonu je Petr Zajíček, přeji vám příjemný poslech a je tu pořád s vámi v Praze. Mým hostem je reportážní fotografka Alžběta Jungrová. Vy už jste v mnoha rozhovorech, jak jsem si zjistil, prozradila, že jako žena to máte občas jednodušší. Což tedy nepotvrdila předešlá historka, <laughs> S neprůstřelnou vestou, ale stejně to nechápu, že i v arabském světě, kde se pohybujete často, jste na tom jako žena lépe? No, samozřejmě, ono jako arabský svět je, jsou stejní lidi, jako z 95% stejní lidi, jako jsou tady. že jo? Hmm. To není jako extremismus, jako by jakýkoliv, jako samozřejmě je všude, a pak jako by, jestli jsem ženská nebo chlap, tak mám většinou asi jako smůlu, ale, ale normální lidi, což považuji prostě stejně tak v Pakistánu, jako v Čechách tak mají ty tendence být ochranitelský k těm ženským hmm. a snažit se jim pomáhat mnohem víc, než, než kdyby to byla vůsatej zarostlý chlap. Jako. tak jasný. A navíc ten přístup v arabských zemích k těm ženám je neuvěřitelná pro mě výhoda. Že? To, co vlastně kam se nikdy v životě nemůže dostat chlap, tam já se dostanu víceméně jako bez problémů ve srovnání s ním. Tudíž jako, tam ta výhoda je, jako jediná nevýhoda vlastně v této práci je ta fyzická, že přesně jsem říká, Vesta 20 kg, helma má 3,5, foťáky mají 12, jako tam ta nevýhoda pro tu ženskou je, protože taháme jako strašné věci. Hmm, ta fyzička. A, fyzička a, a síla jakoby, samozřejmě, ale e, jinak si myslím, že jako v, i v tom dokumentu a reportáži být jako ženská jako po psychologické stránce funguje. Hmm. Mnozí posluchači si teď možná pomyslí, že musíte být pěkně otrlá, e, vy jste ale prý dost často, jak se říká na měko, já jsem uh, strašně měkká, že to není, jako to, ne, to, že člověk ty věci vidí a nějak to jako zvládne a, a, a to ne, neznamená, že uh, jsem prostě uh, nějaká uh, zru monstrum, ne zru, já jsem ale už jsem to řekla víceméně. Uh, ne, já to prostě, ty věci, člověk si nějak musí srovnat sám sobě, já jsem se smířila s tím, nebo vyrovnala s tím, že je to moje práce, což uh, já bych v životě nejela dobrovolně prostě hmm. do žádných stědle zemí. Jenom ale rozhodla jsem se, že budu reportážní a dokumentární fotografka a tohle je vlastně naprostá součást práce. To je vlastně ten vrchol, kam se můžu dostat, tudíž jako logicky ano, jdu. Ale e, já to obrečím a, jako, a snažím se, s tím, jako, snažím se s tím něco dělat, aby, aby to mělo aspoň nějaký jako, význam ty věci, abych neměla pocit, že jako, jezdím jen tak s foťákem. Tudíž pak ty fotky posílat dál, jakoby, hmm. a snažit se nějak pomoci. Jakoby, samozřejmě tohle je hrozný kliše, já úplně nenávidím, když říkám, že zachraňuju planetu, nezachraňuji, ne. ale, ale aspoň malou částí, nebo ukázat to, co vlastně my třeba tady vůbec vlastně nechápeme, v jakým žijeme, jako nad standardu luxusu, jak se máme dobře a vlastně hmm. si toho nevážíme. Hmm. Pojďme to ale tedy z posluchače zkusit pochopit, jak to, jak to prožíváte vy na místě, protože mi se to právě zdá jako dost nepraktické. Uh, máte něco nafotit, ale zároveň se vám chce plakat, protože vidíte nějakou strašnou tragédii musíte se zachovat nějak přirozeně. Co se ve vás vlastně odehrává? Ten adrenalin vás nakopne k té práci a teprve pak se zhroutíte, nebo jak je to? Ne, jak je to, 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 to je od situace od situace vlastně jakoby jiný. A já mám třeba, já jsem fotila Agent Orange děti postižený ve Větnamu a tam jsem přišla do té nemocnice a dva dny jsem tam seděla na schodech a brečela jsem hmm. a nebyla jsem fakt schopná udělat fotku. Ani, ani to nejde vlastně, jako, to je takový jako psychický hmm. nebo blok vlastně že, že to nejde takže prostě tam tři dny sedíte a začnete s těma dětma nějakým způsobem jako komunikovat s těma sestrama, nebo a pak teprve vlastně začnu fotit. Jo, tam není prostě tam vlastně tím, že ten prostor mám, já bych se nedokázala asi jako tam naběhnout a rovnou začít prostě těm lidem spát ten objektiv před obličej a vlastně. Jako. takže je to, je to situace v oci, to někde samozřejmě, když pak je to pásmo gazy, tak tam člověk musí běhnout a fotit okamžitě. A pak vás zase sejme ta vlna toho adrenalinu potom, že vlastně po akci vám se klepou ruce, nohy a nejste schopný jako nic zase vydat. Takže vůbec na tohle taky není vlastně nějaký jako měřítko nebo něco. Já většinou jsem nejradši, když můžu na to místo přijet a první třeba dva, tři dny nefotit a jenom tam bejt, aby si ty lidi zvykly na mě, já abych si zvykla na ně. Ono to je v obou straní. A pak teprve začít pracovat, takže to je ideální varianta a srovnat se s tou situací jakoby nějak jako rozumně a pomalu, ne? že to nejde úplně pro mě tlačit ty věci. Regina da Praha, s vámi v Praze u mikrofonu Petr Zajíček a mým hostem je reportážní fotografka Alžběta Jungrová. Tak je pravda, až by to, že situace ve světě se neustále mění, dnes už není bohužel bezpečno ani v Evropě, jak víme. Je ale země, do které byste opravdu nejela? A s tím možná souvisí i otázka, jestli jste někdy kvůli bezpečnosti nějakou zakázku odmítla. Odmítla a bylo jich pár. Nehodlám umřít, takže hmm. logicky zvažujeme a zvažuje se vždycky to riziko té cesty. Odmítla jsem Somálsko několikrát, odmítla jsem Kongo, který nechci jet. Postupem času a s přibývajícím věkem odmítám víc a víc a čím dál tím méně se mi vlastně někam chce a myslím si, že za Pár let opravdu nebudu je cestovat, nebo budu cestovat jako New York, uh, Evropa. To se ta civilizace moži, přesně. Ono se tohleto vyčerpá, vyčerpá se i to štěstí, vyčerpá jako člověk s tím, jak stárne, tak se mnohem víc bojí a, a má tu schopnost předvídat ty věci a tak. Takže. Uh, takže e, za chvilku nebudu chtít jít ani tady po Evropě. Já jsem na začátku rozhovoru připomněl i vaše ocenění. E, pamatujete si, když jste obdržela to první? Bylo to na Czech Press Foto? Bylo to na Czech Press Foto a nespomenu si teda, jaký to byl rok, ale vím, že jsem byla s kamarádkama zrovna ve Valencii, stála jsem na pláži a volali mi, že jsem vyhrála. Je to jeden z mých jako nej takových těch momentů, to, co si pamatuje, člověk, když poprvé vyhraje člověk Czech Press Foto. Za jakou fotku to bylo tady? Uh... Za jakou práci jste hmm. byla oceněna poprvé? Hmm. To taky už si nepamatujete. <laughs> Ale pamatujete Ale se ten okamžik, si ten okamžik, kdy moment. jste to měla ohlášeno, přesně. že to tak bylo. No a já to říkám, protože výstava 21. ročníku Czech Press Photo je teď aktuálně otevřená na staroměstském náměstí, na staroměstské radnici přesně. Tam vaše fotky teď neuvidíme v tomto ročníku. nic neposílala. Nic jste neposílala mm. tentokrát. A propo je třeba nějaký váš kolega fotograf jehož práci třeba uznáváte, obdivujete? Je někdo takový? Tady v Čechách nebo... nebo, nebo i v zahraničí. Je jich spousta. Jo. Já musím říct, že jako určitě za mě James Nachtwey jako největší legenda pro mě dokumentu a reportáže já vždycky říkám, že to je o jeden level nad vším a pak jak level dolů a pak jsou všichni ty nejlepší. Pro mě je neuvěřitelný vlastně, jak, jak, tohle ty věci mohu někdy vytvořit, protože já si vymyslím dokonalou fotku, takovou tu jako s tím padajícím světlem a s tím kouřem a to hmm. prostě všechno, jak tam má be. A on ty fotky takovýhle má, má jich prostě. To je takový pro mě jako zázrak a vlastně úplně Nejvíc, ale je spoustu i českých fotografů a zahraničních, který obdivují těch lidí, je hodně a vytvářejí jako krásné věci. Vy jste nejvíce hrdá na svoje soukromé projekty, které fotíte tady v České republice. O co se jedná? Uh, – No, jsou to takový časozběrný, jsme se před pár lety začali fotit takový medailony uh, osobností, nebo moje generace, lidí, kteří tlačí směry, který vlastně přišli z naší generací, což je hip -hop, snowboarding, uh, graffiti, vlastně já jsem před šesti lety teď už, to to hrozně letí, hmm. uh, s každým z těch lidí, vybrali jsme takovou tu špičku, 12 vlastně těch lidí, který jako tady byli u toho a celou dobu a furt se tím, tak já jsem s nimi strávila týden, jakoby, že jsem u nich bydlela, vlastně udělali jsme takový medailony, jakoby, jak ty lidi žijou za čtyři roky, bych to chtěla zopakovat hmm. znovu nová, vlastně kam ty lidi došli, kam se posunuli. Tak to jsou takové přesně ty časozběrné věci, které mě vlastně v průběhu těch let samozřejmě jako občas, když se stane u těch lidí něco zásadního, tak to se dofocujeme. A, takže to jsou přesně ty časozběry, které mě baví. A na závěr bych připomněl ještě jeden soubor, který se jmenuje Štěstí. A to vzniklo jako reakce na to, že fotíte vlastně většinou to neštěstí? To je celoživotní projekt, myslím, skoro každý z nás je štěstí. No ano, přesně tak, vzniklo to, vzniklo to, ale vlastně to vzniklo i tím, že při tom cestách člověk vidí, že vlastně ty lidi jsou šťastní jako víceméně kdekoliv, že akorát se strašně jako liší to, to co pro ně to štěstí znamená. A že to jsou někdy úplně bizarní věci a že vlastně pro někoho je to fakt miska rejže a pro někoho je to kabelka Louis Vuitton. Jako jsou věci vlastně, je, je, štěstí je to, co hledáme všichni, ale vlastně mě fascinovalo to, co to štěstí může pro koho znamenat. Hmm. Tak já vám přeju, to ať toho štěstí je čím dál tím více, ať tato kolekce opravdu <laughs> narůstá a naopak toho neštěstí, ať už tolik v životě nemusíte poznávat. To byl můj host na Regině, reportážní fotografka Alžběta Jungrová. Děkuji. Děkuji moc.